Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Dneska se budeme věnovat srovnání dražších a kvalitnějších elektrických koloběžek. Srovnáme si koloběžky značky Eatwow. Eatwow. Kdo je zná, kdo se na nich někdy projel, ten ví, že to jsou opravdu super koloběžky. My je máme v půjčovně už třetím rokem a jsou prostě nezničitelný. Fakt jako držej oproti těm levnějším. Bohužel, za všechno se platí, to znamená i u toho levnějšího modelu jsme nad 25 tisíci. Ale v servisu máme třeba i koloběžky, které mají najeto 10 000 km a s motorem nic nemají. Jo? Jsou to nějaké drobnosti provozní. Máme tady tři modely, mezi kterými můžete vybírat. Je tady Booster V, je tady GT a pak je tady novinka letošního roku GT 2020. Pojďme si říct, v čem se liší. Na začátek ještě uděláme trošku pořádek v pomenování, protože tyhle koloběžky jste mohli na našem trhu už zaznamenat pod názvy Eatwow, Povero, anebo taky SXT, která tahle značka si vlastně brala pro svůj model SXT Lite koloběžky od Eatwow a jenom tam byla přilepená jiná samolepka. Tak jenom aby bylo jasno, je to všechno Eatwow a my tady máme teda Eatwow Booster V, Eatwow GT a Eatwow GT 2020. Booster je vlastně nejlevnější z nich a dosahuje maximální rychlosti 30 km v hodině, má udávaný výkon 500 W, dojezd nějakých 30-40 km, samozřejmě podle terénu. Pokud vážíte víc, anebo pokud máte po trase hodně prudkých kopců, tak byste měli sáhnout spíš po modelu GT, který nejenom, že má větší výkon, ale i větší dojezd, větší kapacitu baterie. A už jenom když zmáčknete ten plyn, tak opravdu cítíte ten odpich. Je to fakt znát, ať už na rovině nebo i do kopečka. Já vám tady pak ukážu záběry, jak jsme testovali jízdu z kopce do kopce. A vlastně na konci toho kopce, když se jelo směrem nahoru, tak na boostru jsem jel nějakých 23 km v hodině. Na GTčku už jsem jel v nějakých 34 km hodně, jo? A to je do kopce. Samozřejmě počítejte s tím, u všech těchto modelů, který mají tyhle malý kolečka a nemají žádný kilowatt, mají prostě pořád 0,7 nebo 0,5 kW, tak počítejte s tím, že když to bude opravdu prudký krpál, prudký kopec, tak tomu budete muset trošku pomoct, jo? Ale na GTčku tomu budete pomáhat výrazně míň. V čem je jiný GT 2020? Kapacita baterie je stejná, výkon motoru je stejný, ale máme tady navíc stojánek. Ne, samozřejmě jsou tady i nějaký jiný změny a tou zásadní je hlavně bubnová brzda. Ta vlastně je ovládaná tady klasickou páčkou, kterou znáte z kola. A vidíte, že z toho jdou dva šlahouny. Jeden vlastně ovládá tu bubnovou brzdu a druhý zároveň, když máčknu, tak aktivuje tu magnetickou brzdu, která je v předním kole. Standardně u těchto dvou levnějších modelů máte jenom magnetickou brzdu. Vyzkoušíme si za chvilku, jak to vypadá, když brzdíte z vysoké rychlosti čistě magnetickou brzdou a jak rychle zabrzdíte s touhletou brzdou. Samozřejmě to bude rychlejší. Je to vlastně takovej sichr pro případ, že by legislativně bylo povinný mít na elektrických koloběžkách mechanické brzdy, jo? Tak tady už to máte, víte, že s tím budete moct vždycky jezdit. Nebo v Německu myslím, že to je už i teď jako přikázaný, kdybyste to měli na jízdu po Berlíně. Vemte si tuhle. Každopádně, teď je docela trend, všude jezdějí koloběžky třeba Xiaomi a takhle. Ty mají ty krásný naleštěný kotoučový brzdy, že jo? Je to strašně hezký, jenomže bubnová brzda má spoustu výhod. Nedostávají se vám tam nečistoty, takže se nemusíte řešit to, že tam slyšíte nějaký hluk. Není potřeba je každou chvilku štelovat, aby ten disk opravdu byl pořád přesně uprostřed, aby vám tam něco neštrejchalo. Je to vlastně i míň náročný na to, že když já to někde opřu, nebo mi to někde spadne, nebo mám v kufru v autě a něco mi na to spadne, tak tam vlastně u těch levnějších kotoučových brzd, které na těch elektrických koloběžkách zpravidla jsou, se strašně snadno ten disk třeba i trošku vohne nebo prostě pohne a musíte to pořád nějak štelovat. Tady je to všechno zapouzdřený, schovaný a máte to vlastně bez starosti.
životnost se počítá jako rozhodně třeba klidně na 4000 km a pak byste si měli veškeré opravy zvládnout udělat i sami, náhradní díly jsou k mání. Toliko k GTčku. K žádnému z těchto modelů nepotřebujete stahovat žádnou mobilní aplikaci. No, ani nemůžete, žádná neexistuje. Jo, je to trošku jako návrat zpátky. Na druhou stranu, třeba u Segwaye, když si koupíte koloběžku, člověk si řekne, jako blbá koloběžka, vy se nemůžete na ní projet, dokud si nestáhnete mobilní aplikaci a nepotvrdíte, že jste četl manuál a že opravdu budete nosit helmu a takovýhle kraviny. Jo, tady prostě přijde koloběžka a rovnou na ní můžu frčet. No a minulý týden jsem řešil zákazníka, se kterým jsem po telefonu se snažil spárovat něco od Segwaye na jeho Androidu a prostě chudák, protože byl takový míň technicky zdatný, tak jsme s tím strávili asi 20 minut. Jo? Tak tady to nehrozí. Tady, když chcete nastavit nějaký omezovač rychlosti nebo zapnout nějaký další funkce, tak to všechno vlastně měníte tady pomocí páček a pár tlačítek. Je to strašně jednoduchý. A user friendly docela. Tak, další věc, kterou mají všechny tři koloběžky společné, je pružení. Mají pružení vepředu i vzadu. Jo. Cítíte opravdu, že tam je krásný odpor, že i když jdete po nějakým českým chodníku, tak to krásně pruží. Jako booster V jede krásně, dokud nevyzkoušíte GT, pak si říkáte pojď. Další vychytávkou u GTčka je zjednodušený skládání. Tady vlastně tohle zvládne opravdu každý. Jde to mnohem líp, než když se podíváme na staršího brášku boostera V, kde občas to lidi musím jako chvilku učit, že vlastně musíte zapřít patu, jako kdybyste to chtěli rozevřít, a teprve když je to nadlehčený vlastně ta konstrukce, tak tehdy teprve zmáčknete. Jo, jako takhle, když to dělám já, tak to vypadá jednoduše, ale opravdu tady, kdybych jenom tlačil, tak se mi to prostě nerozevře. Chce to tam mít trošku ten grif, jo. Mimochodem, tohle je způsob, jakým tu koloběžku parkujete. Nemá stojánek, parkuje se takhle. Jo, a tady opravdu stačí jenom zamáčknout. Nemusíte tam vůbec lomcovat se řidítkama a máte zaparkováno. Takže další rozdíl. Teď si pojďme vyzkoušet, jak se mění brzdná dráha v závislosti na použité brzdě. Vyzkoušíme si, když začnu brzdit tady na té lajně, jak daleko dojedu, když budu brzdit čistě magnetickou, když budu brzdit magnetickou v kombinaci tady s blatníkovou brzdou a jaká bude brzdná dráha, když použiju tady ruční brzdu, která kombinuje magnetickou a bubnovou brzdu. Jdeme na věc.
28 km hodině magnetická brzda. Zároveň s blatníkem. Tak přijde mi trošku hloupý, že jsem s ruční brzdou, s páčkou, dojel ještě dál, než když jsem mačkal magnetickou zároveň s tou blatníkovou. Osobně si myslím, že to je tím, že když šlapu na ten blatník, tak vlastně tam dám dozadu víc váhy, tím pádem ta váha je líp rozložená mezi těma dvěma kolama a tohle kolo tak snadno neprokluzuje. Takže to zkusíme ještě jednou, aby to bylo fér, a zkusím dát stejnou váhu dozadu, jako když jsem brzdil blatníkem. Jdeme na věc. Jsme zabrzdili trošku dřív, jak vidíte, tady je ručka a tady je magnetická spolu s blatníkovou, kousek jsme ušetřili, ale myslím si, že je to v nějaký jako toleranci nepřesnosti, jo? Je možný, že to už taký centimetr, protože tam jde o to, že jakmile fakt dupnete na ten blatník, tak prostě to kolo zastavíte, to se sekne, takže jestli to kolo zaseknete touhle brzdou anebo tím blatníkem, výsledek je asi stejný. Spíš jde o to, že tady to máte takový jako pohodlnější, brzdíte na maximum hned, ve městě si snadno přibrzdujete, když to dáte trošičku, tak brzdí ten motor, brzdí i ten buben vlastně, jo. Takže spíš jde o to, že tohle je takový pohodlnější, ale ve výsledku, jak vidíte, když opravdu v krizové situaci potřebujete zabrzdit a zamáčknete to tady, tak zabrzdíte úplně stejně rychle. Při brzdění tímhle způsobem, tím blatníkem, samozřejmě budete ještě o něco víc opotřebovávat to kolo, který se vám tam ošoupá. Takže vyhodnocení našeho brzdového testu. Tady jsme začali brzdit a v tomhle místě jsme tak nějak přibližně shodně zabrzdili při použití ruční brzdy i při použití kombinace magnetické a blatníkové brzdy. A kam až jsme dojeli čistě s magnetickou? Skoro bych řekl o 50% dál, ale to není nic proti ničemu, protože magnetickou, opravdu čistě samotnou magnetickou budete používat jenom na nějaký to přibrzďování z kopečka a prostě snižování rychlosti, když vám tam nikdo nevlítne. Jakmile vám tam někdo vlítne, měli byste mít vždycky jako naučeno, že prostě šlapete na ten blatník anebo použijete opravdu tuhletu brzdu. Výhoda téhle brzdy je v tom, že prostě doslova po ruce. Jo, je to prostě mnohem jednodušší. Při nějakým manevrování, tak je to hned rychlejší asi reakce, myslím. Takže tak, doufám, že se vám náš brzdný test líbil. No a je tady čas na závěrečný zhodnocení. Pakliže jste lehčí konstituce, nebo dáma, která nechce tahat moc těžkou koloběžku, nebo nevyužijete tu vyšší rychlost, určitě s boostrem V budete spokojení. 30 km hodině je pořád dost, váží nějakých 11,3 kg, dá se uníst, je to v pohodě i pro dámy. Pakliže potřebujete denně hltat kilometry a využijete to, že to frčí 40 km hodině, nebo pakliže vážíte nad 100 kg a potřebujete něco, co s váma vyjede i kopec, tak určitě pojďte do GTčka, jedno z těchto dvou. No a GTčko s brzdama zvolte v případě, buď to, že jste paranoidní a bojíte se, že to bude přikázaný zákonem i tady v Čechách, anebo pakliže prostě nedůvěřujete jenom té magnetické brzdě, nebo pakliže jezdíte často mezi lidma, kde potřebujete opravdu rychle zabrzdit. Jo? Tady to kolo se fakt kousne vzadu. Takže tak, jestli se vám tohle video líbilo a pomohlo vám s rozhodováním, dejte nám určitě like, určitě nás i odebírejte, aby se nepřišli o nějaký další videa. No a důležitá věc nakonec. Jestliže se vám líbí, co děláme, podpoříte nás nejvíc tím, že si tu koloběžku samozřejmě koupíte u nás na hopsej.cz. I kdybyste ji našli někde levněji, napište nám, my tu cenu dorovnáme. Díky, přeju mnoho kilometrů bez nehod a mějte se krásně. Ahoj.